jak 80, která je instalována jak 39 Gripenů, je opravdu velký. Radek Cuk. Některou ze těch stíhaček proudových si můžete u něho objednat. Radek je zástupcem firmy pro Českou republiku, která... Tak sledujte všecko venku, podvozky venku a krásně zavržděný model, nádherné přistání, no a váš potlesk patří Radku Cukovi a jeho JAS 39 Gripenů. Krásný model, velice zajímavý pohon.